Přátelé, máme tady první hlášení. Je sobota večer, já jsem kloudý tank naplnil za zhruba 24 hodin asi třikrát. Tak, co se událo? Za těch 24 hodin se de facto chuť nezměnila. To znamená, je taková... Čekal jsem, že to bude lepší. Jo. Uvidíme. Každopádně ty 2 ml nejsou moc, ale zase na druhou stranu musím uznat, že ten atomizer až tak úplně nechlastá. Zatím jim neprotek, ale uvidíme. Nechám se překvapit. Tak jo, uvidíme se za další 24 hodin. Já vás vítám u druhého vstupu. Nevidíme se po 24 hodinách, vidíme se po 48 hodinách. To znamená, že dneska je pondělí, 7:30 ráno, já jsem ponoční, utáhnej jako pes a ještě mám špatnou náladu. A to si řekneme proč. Nebo ne špatnou, ale de facto jsem smutný z toho, jak to celý dopadlo. Ale to už předbíhám. Pojďme na to, jak probíhal celý můj test loady tanku. V pátek, to jste viděli v prvním videu, že jsem si ho nalil, nechal jsem ho odstát, ochutnal jsem z něj, řekl jsem, že to je dobrý, mohlo by to být lepší a že předpokládám, že se ten projev změní během 2-3 naplnění, že se nasaje vata, ochodí a tak dále, tak jak to prostě běžně chodí. Jo? Bohužel se tak nestalo. Po sobotní noci, kdy jsem ten tank naplnil asi třikrát, tak se ta chuť vůbec nezměnila. Byla pořád stejná, byla taková průměrná. Nebylo to špatný, ale bylo to prostě průměrný, což se dá očekávat. To bylo dobrý. Celou dobu se to drželo, pak jsem změnil likvid ze soboty na neděli a ze začátku ten první tank byl takovej divnej, říkám si dobrý, vata si ho drží, nebylo to nic složitýho, jo, byla to kombinace, já nevím, čeho to bylo, nějakého ovoce, to je jedno, neřešme to, a hlavně nebyl nikterak agresivní. A vydržel to tank 2, pak se ta chuť zase ustalila, opět dobrý, super, přijel jsem domů, nabil moc tohle tamto a pojďme na dnešní noc někdy v 10 hodin jsem si říkal, že bych se zase mohl vrátit k tomu předchozímu likvidu, který jsem měl. A sotva jsem ho nalil a upozorňuji, že od začátku byl použit likvid 50/50. Žádný hustiárny. A v předchozích dnech jsem dohromady spotřeboval zhruba 10 ml nebo 12 ml likvidu, ale jakmile jsem ho nalil, vlastně to bylo zhruba 6-7 dolití, protože ten tank má 2 ml, to už jsme si všechno řekli. Tak se ta chuť začala rapidně měnit, začal jsem napalovat vata. Stáhnul jsem výkon, dokonce z 26W jsem šel na 23, pak na 20, pak už jsem říkal, že to nemá smysl. A vlastně ten tank se stal nepoužitelný. Po 12 ml neagresivního likvidu. Říkám záměrně neagresivního, protože mám zkoušeno, že udělám v klidu 4 tanky, což na 5 ml atomizér. Jo. A ta vata je pořád bílá a nerozpadá se. Takže to mě docela překvapilo. A já si teďka musím položit jednu takovou zajímavou otázku. Co by se dělo, kdybych měl od začátku třeba hustší likvid 70-80-20-70-30, protože ty díry do té tovární hlavy jsou poměrně velký a mělo by to sát, tak co by se stalo po dvou tancích? Já teďka úplně zastavím a řeknu, ta myšlenka toho atomizéru plastového, jednorázového je dobrá. Je dobrá, co se týče jeho funkčnosti, to, že neteče, dobře se plní, tam poměrně velký otvor pro plnění. 3 ml díra, takový standard. To je všechno hezký. A hlavně nemá pachuť plastu. Ale tovární hlava, sorry, jako, ta se těžce nepovedla. A proto to bude asi první věc,
kterou já nedoporučuji. Opravdu za rok a prakticky za dva roky, co já točím videa, tak to bude první věc, kterou já říkám, dejte od toho radši ruce pryč. Z jednoho prostého důvodu, jak už jsem říkal v prvním videu, ty atomizery se můžou, nebo ty tanky samotný, já nebudu říkat atomizery, je to kus plastu, dobře, ale můžou se lišit kus od kusu. A teď si říkám, že kdybych od začátku používal právě 50 na 50 liquid, 50, 70, 30 nebo 80, 20, tak bych ho vlastně ani nemohl otestovat, protože bych ho hnedka spálil po dvou tancích. Ale v případě toho, že jsem vlastně použil 50 na 50, tak jsem měl tu možnost nějakým způsobem ten atomizer nebo tank otestovat. Ale to je špatně. To nejde takhle dělat. Takže jedinou věc, kterou můžete udělat vlastně, když přijdete do krámu a uvidíte tohle, tak se tomu vyhnout obloukem a neriskovat zbytečně nebo vyhazovat peníze za takovouhle věc. Je to špatný, je to velký špatný. Já nevím. Myšlenka to je dobrá, ale provedení celkový. Sorry, jako mám tady koš. Nikdy více. A doufám, že už se mě nikdy takováhle věc nedostane do ruky. Nebo alespoň v takovýmhle nespolehlivým stavu. Takže slovo závěrem za mě stopéro ne. A taková malá spotřebitelská rada do budoucna. Vozte radši sebou náhradní tovární hlavu nebo šulek vaty v peněžence v malém pytliku. Mějte ho třeba mezi drobákama, tam se nestratí nikdy, a než se vůbec pouštět do takovejhle akcí. Jo. Ušetříte si tím spoustu nervů a tak. Tak jo, přátelé, pro dnešek to je všechno. Další video bude ochutnávka, mám tady 1, 2, 3, 4, 5 ovocných likvidů. A my se uvidíme příště. Já vám moc děkuji za sledování, za odběry, za lajky. Kdo neodebíráte, odebírejte, ať vám nic neuteče. A v pátek potom, ještě potom bude jedno reviewčko a v pátek potom bude stream o pičákových tabákovek. Tak se mějte hezky a u dalšího videa. Čau.